představenku, víš? V restauraci, když už tě o tom vyhání a ty máš dole kaloty, to je blbý. Jan Kraus má jasný názor a neváhá ho říct nahlas. Na pole i do škol chtějí více hrachu a bobů. Co vy na to? Prostě si udělají výlety do hrachových polí a já bych se na to vyprdnul prostě. Miluška Bitnerová, ta zase nemá problém se na cokoliv zeptat. Přestanou platit nejstarší typy občanských průkazů. My, co jsme cool mladí, tak máme všechno v elektronice. Tihle dva jsou prostě sehraná dvojka. Kraus a Blondýna. Každý všední den v ranním vysílání Frekvence 1. Těšíte se na sezónu? Přijďte k nám. Tento týden Heineken, prémiový ležák se svěží chutí za 19,90. Choceňské, tradiční pomazánkové různé druhy za 24,90. A Orion nebo Nesquik, čokoláda různé druhy za 23,90. Až do 26. května. Kaufland.